až nám odbijou měří hodiny, přesně 10. hodinu, vyráží odsud masopustní průvod, jež kruhem obejde rynek. Masopust! Masky máte? Kapelo, jo, máte krásný masky, vypadáte úžasně, jsem rád, že jste se takhle nastoupili a jdeme vpřed. Tohoto města slovutná paní burkmistrině. Odlesk! Samozřejmě i s doprovodem, ale to až později. Pojďte za náma. Nože, paní burkmistrině, dovolte této lodi bláznů, komediantů, kejklířů, ale taktéž masek, aby mohli dnešní den na počest tohoto svátku řádit ve vašem městě. Samozřejmě dobrém. A proto prosím, ač je trošičku zima, tak pár teplých slov pro zahřátí. Slovo, že paní burkmistrině! Takže krásný den, ať si ho prožijem v radosti, ve společné zábavě a hlavně v dobrém zdraví. Chvíle až do pozdních odpoledních hodin je pro vás připraveno spoustu a spoustu zajímavého. Pro děti, malé i větší, kejklíři, komedianti, pohádky a divadélko z chlapců na káře i bez káry. My se svou palounovou polní kuchyní a prasátkem zde při příležitosti konání masopustů vás prostě jsme opět po roce tady. A já vás v tom případě poprosím, seberme se všichni a pojďme se přemístit tam, kde se to celé bude odehrávat. Tam je hlavní představitel toho dnešního dne. Pojďme k tomu prasátku, tam to zařízneme, tam jdeme na to. Krásný den, další ročník masopustů vás v Prostějově. My se s tím nebudeme mazlit. Máme kapelu, máme harmonikáře, výborně. Víte co, děti, teď se budeme tvářit na takovým malým poslům. Budeme ho věšt. Prasátek. Dobře, zahraj, ale ty zahraj něco veselé. Ty něco vůbec nebude smutný. Naopak jsme šťastní na toho svináka, jo? Nebudeme držet prizmu. Tak pojďme, zahraj mi něco krásného, cokoliv ti napadne. Jdeme nahoru. Nedaleko od Řečína se bývá malá katedra. Vy si zaspívejte. Nedaleko od Řečína se bývá malá katedra. Že to musí být má milá, tak u frajarečku jak, co máme na Katarina. Muzika klidně může hrát u toho, nebo si něco pustíme. A já jdu to prasátko řezat, tak jdeme na to. Lidičky, pojďte, jo, vždycky u představení jako nefotografujte a nenatáčejte, prdlaj, pojďte, točte, dělejte si, co chcete. Mě je to úplně bus. Já si za svoji práci nestydím. Jo, hlavu, jsme nemusli dali hlavu, tak počkej, já už dořežu kupky, dořežem kupky. Děcka, teďka to prase za malý okamžik ztratí hlavu. Je to jako táta, když se zamiloval do maminky. On to teda udělal jinak, ne, že by si něco uřízadal mam. Dneska by si nejradši něco uřízadal, jo, ale udělal si něco. To je jiný příběh. Nedívej se. Pojďte, my jsme
si dost podobní. Okay. Super. Máte to? Ano. Fajn. Objevujete asi kap, ne? Určitě. Jo. Okay.